Česko potrápila sněhová kalamita. Od včerejška napadly desítky centimetrů nového sněhu. Silničáři se v noci na dnešek a také během dopoledne nezastavili. Na některých místech museli uzavírat silnice a několik hodin byl neprůjezdný i hraniční přechod Tanwald. Auta zůstala odříznutá také na dálnici D11 nebo na rychlostní silnici R46. Obrovské komplikace hlásí také železnice. Popadané stromy a velké přívaly sněhu místy zcela ochromily dopravu. Spoždění se počítalo v hodinách a dráhy proto procestující vypravovali náhradní autobusy. Asi největší problémy měly na Královéhradecku a Pardubicku. To byl Michal Janotka a my děkujeme. Nejvyšší kontrolní úřad má konečně po více než roce svého šéfa. Poslanci zvolili dosavadního viceprezidenta úřadu Miloslava Kalu. Ve sněmovně to ale vzbudilo velké emoce. Kalu jakožto kandidáta ČSSD totiž v tajné volbě nejspíše podpořili i někteří občanští demokraté. Naopak poslanci TOP 09 a lidem pro něj nehlasovali. Na náměstí svatého Petra ve Vatikánu byl dnes inaugurován nový papež František. Během slavnostního ceremoniálu přijal papežské symboly a stal se tak 266. hlavou katolické církve. Slavnostního aktu se zúčastnili králové, duchovní prezidenti i ministři z celého světa. Kromě nich se ale do Vatikánu sjeli také davy poutníků.